nasát tu atmosféru, prohlédnout si tu krásnou místnost, ve které se ta kavárna nachází a nasát tu historii, která právě pod značkou Paťa byla napsána. Dovolte mi, dámy a pánové, abych právě teď přivítala Lucii Bílo. Ta značka je prostě naše. A já jsem pyšná, díky Baťovi, že jsem Češka. Zaspívám vám kurky a pak si ještě třeba vrkecám. Že jsem furt malý dítě, i když to není vidět, komu to mám říct. A mám se za to stydět, si přístav mojí duše. A já budu tvůj dům a na svým holým břiše dnes prostřu andělům, andělům. Když jsem si měla vybrat, tak radši kabelky, ale i od Bati taky mám tady už 2 běhlíky. Já opravdu miluji Baťu. Není žádná cesta do zahraničí ani výlet, kdybych neměla s sebou Baťu. Aby si smyslel